Kdo to po mně kurva hodil? Kdo to bol? Kdo to bol? Nevím. To píše. Jestli má někdo problém, může přijít sem na stage, klidně. Není problém. Jestli má někdo problém, přijde sem nahoru, můžeme to hned vyřešit. Nikdo? Nikdo. OK. Takže lecneme ještě jednou. Trnava, tohle je Kulárý Heptic Tour 2018.